Tuto cenu si vybojovali vsetínské webové stránky v celostátní soutěži Zlatý erb. Ta se konala letos po 13. v řadě. V celorepublikové konkurenci si internetové stránky Vsetína odnesly skvělé třetí místo. Webové stránky města Vsetína získaly vůbec nejvíce bodů za bezbariérovost. Znamená to, že člověk, který špatně vidí, tak se na nich může lehce orientovat. Weby v celostátním kole hodnotila 12členná porota, která přidělovala své body v celkem 10 oblastech. Vsetínský web byl výborně hodnocen také například v testu reakce na žádost o informaci, což ale nebyla jediná oblast, která se hodnotitelům líbila. Informace zveřejňované na úřední desce, potom jsou to doporučené informace, pomocné služby, jako je obsluha webu a podobně. Oblíbenost vsetínského webu v posledních letech stále stoupá. Jen v minulém roce ho navštívilo více jak 528 tisíc uživatelů. I v letošním roce stránky čekají nová vylepšení, například při uveřejňování zakázek města. Veřejné zakázky, které přesáhnou 500 000 korun, tak by mohly být zveřejňovány na webových stránkách města. Mám teda na mysli konkrétně smlouvy. Tady tohle nové opatření vychází ze strategického plánu města Vsetína. Lepší webové stránky mezi městy měly letos podle porotu ty už jen Jihlava a vítězný Hradec Králové.